Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je profesor, politolog Oskar Krejčí. Oskare, vítej po čase u nás ve studiu. Děkuji, dobrý večer. Protože jsi politolog, tak zabýváš se geopolitickou situací, tak mě by zajímalo názor odborníka z tohoto hlediska na to, co se děje kolem Venezuely. Takhle, já myslím, že začínáme od prostředka. Vždycky, když chceme hodnotit nějak situaci, tak je třeba vždycky najít nějaký referenční bod, nějaké místo, nějakou událost, ze které se na ten zbytek světa a na ten zbytek procesu díváme. A myslím, že to vždycky je vhodné připomenout si tu základní geopolitickou charakteristiku současnosti. Čím se ta situace v první řadě vyznačuje? Ať se nám to líbí nebo ne, tak ten nejdůležitější proces, který probíhá dneska, je obrovský růst moci Číny. Asi nejjednodušší přirovnání je návrat k situaci, řekněme, v 15. století, ovšem na vyšším základě. My jsme tu měli nějakou roztříštěnou Evropu, měli jsme tu vznikající nové ruské carství, měli jsme tu velkou silnou Čínu, mongolské vladaře v Indii, Perzii a nějaké ty indiánské říše. A do této multipolarity se dneska svět vrací. Ale i v tom 15. století Čína byla ekonomicky nejsilnější mocností. To se neví. No, ještě v roce 1870 byla HDP Číny největší na světě. Dneska víme, že ten HDP Číny už je měřeno podle parity kupní síly větší než americký a pořád nám roste. Tak samozřejmě žijeme v období klamné propagandy, tak ona se zpomaluje, takzvaně růst Číny, že zpomaluje se v těch přírůstcích procentem vyjádřených. To, co tím chci říct? Dnešních 6,5% je podstatně více než 11% před 10 lety, protože se ty procenta počítají z jiného základu. Takže ten pokles na 6,5% HDP ročně znamená plynulý růst, pokud jde o přírůstech v absolutních číslech. Takže ta Čína nám roste pořád a kromě toho, že předehnala Spojené státy, tak dá se to hezky říct, já jsem to nedávno počítal, snad jsem se nespletl, když si vezmete Mezinárodní měnový fond data od roku, řekněme, 80, to znamená od praktického začátku reform otvírání se světu, HDP Číny vzrostlo 33krát. To je růst, který dějiny neznají, ekonomický růst. No a tohle je, tenhle růst je vlastně situace, která nám kompletně mění strukturu světového politického systému. A my jsme teď vlastně jakoby v období, kdy se láme pojetí globalizace. Pro nás globalizace ještě před 10 lety to v podstatě byla westernizace. Svět se připodobňuje západu. Nadnárodní monopoly, které byly nositelem ekonomické globalizace, to byly především americké nadnárodní monopoly, no především 90%. A i když to byl takzvaně evropský nebo japonský, tak ten podíl amerického kapitálu tam byl neskutečný. No a dnes americká kultura, ta byla jediná v podstatě, v Česku ještě pořád, že, představitel jediné světové kultury. A ta situace se dneska mění. To znamená, najednou tu máme nějakou alternativu. A teď my se musíme naučit buď ten svět vnímat plurálněji a přijmout ten princip multipolarity a multilaterárního uspořádání, že tu nebude jenom jeden hegemon, a nebo se nám ta globalizace štípne na dva paralelní světy. To znamená, Západ se oddělí a s ním jeho spojenci a ti, co půjdou s Čínou, se oddělí. Ano, říká se euroatlantický a euroazijský. No a tenhle vývoj bude v nejbližší době
pravděpodobnější než ten, že bychom se dostali k tomu multipolárnímu spořádání. Proč? Protože když si ten čínský prezident říká, že ty změny spojené s růstem Číny jsou win-win, to znamená, a všichni se podílejí na úspěších, všichni mají zisk z té změny, tak on pravděpodobně tím chtěl říct, že nikdo se toho nemusí bát. Jenže když všichni vyhrávají a tak trošku stejně, tak někdo přichází o privilegia. Ano. No, to znamená, ta chvíle, kdy najednou někdo na západě dospěje k přesvědčení, že ten volný trh světový je nebezpečný, protože nejsilnější ekonomikou je Čína, že ten volný pohyb zboží kapitálu je nebezpečný, protože nejvíc kapitálu je najednou v Číně, tak ten okamžik samozřejmě se rozjede obchodní a technologická válka. A tady jsme svědci. A od loňského roku už to vidíme na tvrdo. Už to vidíme na tvrdo. Vlastně si tady politika stává tím nástrojem, kterým se řeší ekonomické rozdíly. Takhle bych to řekl. Vy můžete v ekonomice v podstatě jakékoliv téma sekuritizovat. To znamená změnit ho na bezpečnostní problém. Dovoz aut do Ameriky. No samozřejmě, že to je nebezpečná záležitost, i když jsou to třeba auta od Evropy, protože bude válka a kdo vám dodá náhradní díly. Jo? A každý téma můžete se korekizovat. My to známe v první řadě z problematika ruského plynu. Nikdy Rusové nebo Sovětský svaz nezneužili to, že dodávají plyn na západ k tomu, aby politicky západ vydírali. Mimochodem ono to ani nejde, protože ten obchod je natolik vzájemně výhodný, že vydírání by znamenalo pro Rusko nebo pro Sovětský svaz ztrátu. Dokonce ani v rusko-gruzinské válce Rusové nepřeškrtili plyn, protože by na tom tratili obrovsky, politicky, nesmírně. Že? Tohle se nikdy nestalo. Ale stát se může, co, všechno se může. To je princip, každý muž je nebezpečný, protože má nástroj k znásilňování. Takže to je, sekuratizovat se dá opravdu všechno. Takže my to známe z plynu a teď to známe z Huawei. Že? Známe to z diskuzí o dodávek aut z Evropy do Spojených států. A ten svět se nám prostě mění před očima. Před očima. Letos dosáhl federální dluh Spojených států 22 bilionů dolarů. Nesplatitelný. To je číslo, to je 22 bilionů, to znamená 22 tisíců miliard. A to ještě jsme jenom na úrovni federace. Když si k tomu přidáte dluhy státu Unie, když si k tomu přidáte obce a individuál, tak jste na 72 bilionech. A teď nikdo neví, co to s tím světem udělá v budoucnosti. Já to jenom, že to znamená veškeré dluhy. Městské, ano. I osobní Když to sklepete dohromady, 72 bilionů letos překročili. To je strašný. No, a teď nikdo neví, co to v té budoucnosti udělá. A teď samozřejmě největším zahraničním věřitelem Spojených států je Čína. Čína. Tam je přes bilion dolarů amerických obligacích. To se bavíme jenom o velké Číně. K tomu ještě přičtěte Hongkong, Macao a Tchaj-wan a už nevíte, na co ten dolar vlastně... Ty vlastně, taky půjčujou? Ano, oni to kupují obligace. Že? No, to zálohujou. De facto půjčujou, kupují obligace. No. Zálohujou. Zeptám se, co když potom udělá ten establishment Spojených států něco, co by nikdo nečekal a řekne něco, co se stalo v Řecku, když ty obligace prohlásili za nesplatitelné Řekové. Tohle je věc, kterou právě ekonomická teorie neumí zodpovědět. Proč? Protože na rozdíl od Řecka, Spojené státy jsou tím, čemu se říká finanční suverén. Co tím chci říct? Oni totiž ty dolary vyrábějí. Oni vytisknou jedničky a nuly, vyšlou to do zahraničí a přivezou suroviny, přivezou práci. No. A
Jak dlouho tenhle proces může pokračovat? Ekonomicky vzato podle mého názoru do nekonečna. Geopoliticky vzato jenom do té doby, než ta druhá strana pochopí, že je vykořisťovaná a najde nástroje, jak se proti tomu zbouřit. A ono, všichni vědí, že jsou vykořisťovaní. Vědí to Číňani, vědí to Rusové, vědí to státy v Latinské Americe. Vědí, že jim dovážejí dolár, který si vyrábí tamhle ve Fedu. Se nejde takto. No, a za to si přivážejí hodnotu. Živí na to vlastní střední třídy a nesmírně bohatnou ty oligarchové tamní. Ale jak ten dolar nahradíte ve mezinárodních směnách? Neexistuje měna, která by mohla být v téhle mase použitelná. Švýcarský frank se vám zalíbí. Samozřejmě, že švýcarských franků je zlomek co do množství toho, co vy potřebujete k mezinárodní globální dnešní směně. Jediná měna, která je v tomto množství k dispozici, je dolar. Takže vy můžete v podstatě tomu problému čelit jenom na bilaterální úrovni. To znamená obchodovat v národních měnách. Dneska třeba v národních měnách obchoduje Japonsko s Čínou. A Čína s Japonskem. To znamená, vyměnili si juany a jeny, banky národní to nakoupily a teď ten biznes jedou jenom v těch měnách. Vyhýbají se dolaru. Ale udělej to třeba s rublem. Ono samozřejmě teoreticky za to je to velice snadné. Že vy nakoupíte za, já nevím, 200 miliard rubly, za juany a do toho vám Američani podrazí rubl a ono vám hodnotově klesne o 40-60%. A nehraje v tom roli taky jedna důležitá věc, že teď se snaží státy toho BRICSu podložit tu svoji měnu, hovoří se o směnitelném rublu a hlavně juanu, zlatem. Rusko má dneska největší zásoby zlata na zemi kouli, protože nakupuje zlato, těží zlato, Čína je na druhém místě. Takže nebude hrát roli... To je ještě složitější. Když se podíváš do oficiálních statistik, tak pořád nejvíc zlata mají Spojené státy. A myslím 8 tisíc tun, ale nikdo neví, jestli reálně existují. Vykazovaný jsou. Největší burza, už dneska není, zlatá burza není New York, ale kotuje se v New Yorku. Největší burza je samozřejmě Šanghaj dneska. My nevíme, kolik přesně má Čína zlata, ale pravda je, že třeba za Stalina, ať bylo jak bylo, tak Sovětský svaz si vytvářel zlatý rezervy. Za Chruščova se začaly rozprodávat, až na konci už nebyly a Putin to obnovil. Za Putina se znova začala obnovovat zlatý rezervy Ruska a dokonce teď, když bylo nejhůř po 14. roce, kdy ty sankce a různý jiný problémy Rusku zbrzdily ekonomiku, tak Rusko dál nakupovalo zlato. Ano. Takže tam jsou vytvořeny zlaté rezervy, ale za sebe se přiznám, že nevím, co s tím ty dva státy hrajou za hru, jestli se chystají na třeba pád dolaru, který nastane, protože třeba ve Spojených státech někdo se rozhodne, že vyřeší to zadlužení tím, že vyhlásí bankrot, že to znehodnotí dolar, anebo si zlato nechávají do rezervy, až bude nejhůř, takže hodí na trh obligace, které mají nakoupeny, protože i Rusko má obrovské množství amerických obligací a tím ten dolar podrazejí úplně sami. A pak samozřejmě za to by mohlo znova znamenat reálnou měnu. Pořád ještě nikdo z nás nevíme, jak to půjde dál s kryptoměnou. Matematici tvrdí, že by měla být už na vrcholu své slávy. A ten pád třeba kryptoměny může vyvolat lavinu. Ale znovu opakuju, já nejsem ekonom, ale ty ekonomické teorie sleduji, protože je to politologicky zajímavé.
neexistuje teorie, kterou bychom mohli prohlásit za dokonalou, pokud jde o vysvětlení těchto procesů v oblasti financí. My dneska třeba víme, že Deutsche Bank je jedna z nejhůř zadlužených bank. Že? Tam těch toxických derivátů je tolik, že na to nestačí v podstatě ani HDP Německa. Ale komu patří Deutsche Bank? No to, no, ten název říká Němcům, ale kolik je tam amerického kapitálu, mám na mysli toho vlastnického kapitálu. Když se sesype Deutsche Bank, ohrozí to jenom Německo, ohrozí to jenom Evropskou unii, a nebo to zasáhne finanční trhy ve Spojených státech. Já myslím, že tady se bavíme jenom o analogiích, ale ty procesy jsou mnohem složitější. Úplně jednoduchý příklad uvedu. Většina z našich důchodců se samozřejmě zaradovala, že dostali přidáno. Já jsem se taky zaradoval. Jenže když si ten proces vezmete v celku, tak další, kdo se zaradoval, byly nejrůznější supermarkety a vidíte, jak vám běží nahoru ceny inflace. Tak, protože ten důchodce si může koupit dneska dražší rohlík, tak ten rohlík zdražíme. Ano, tak kdo na to doplatil, na to zdražení? Na to doplatili vaše úspory ve spořitelně. Ano, přesně tak. Takže tím já nechci říct, že se nemá přidávat na důchody, ne, já jsem byl rád, ale z hlediska makroekonomického tam jsou nastartovány další dva velice významné procesy, a to znamená zdražování v zásadě inflace a znehodnocování úspor. Tohle v kapitalistické ekonomice funguje velice spolehlivě, ale předvídat ty finanční trhy, jejich pohyb dál, je nesmírně obtížný. Vrátíme se k tomu, k té Venezuele, no. Protože to je součástí toho, té hry v podstatě. Protože my víme, že za 30 let před Chávezem tam byly pravicové vlády, které nechali ovládnout celý ropný průmysl a v podstatě celou Venezuelu těmi nadnárodními korporacemi. Až první to byl po té takové volební revoluci, když Chávez vyhrál, který řekl, tak to ne, nebudete to dělat takhle, ale uděláme společnou ropnou společnost, aby na tom ta Venezuela taky něco měla. A pokračuje v tom Maduro. A to se nelíbí Američanům. Takže jak to tam je vlastně? Ta Venezuela je v tomhle tom zvláštní, protože byla to Venezuela, která už na 40. 50. letech vlastně nastartovala vznik OPECu. To znamená, byla na čele těch snah umožnit těm, kdo vlastní, nebo právě nevlastnil, ale na jejich území se nacházela ropa, aby se podílili na ziscích. To znamená nalézt aspoň procenta, vymezit procenta ze zisku národních korporací, které by měly zůstat doma. Jo? Tak se podařilo postupně prosadit princip, že vlastně to národní bohatství je bohatstvím té země, kde se ty doly nacházejí. No a pak, jak narůstal význam socialistických myšlenek, tak ta Chávezovská koncepce rostla dál, to znamená nejen procenta, ale my to budeme sami obhospodařovat. Obhospodařovat venezuelskou ropu je těžší, než obhospodařovat saudskou ropu, protože tu saudskou ropu pomalu můžete strkat rovnou do auta, zatímco ta těžká ropa venezuelská, ta potřebuje velký investice na zpracování. A velké investice to nejsou jenom peníze, ale to jsou i technologie a znalosti toho inženýrského personálu. Takže tady byl schovaný problém, který se dal proti Venezuele použít. No ale pravda je, že když někdo třeba dneska v Rusku říká, že Rusko by nemělo se do toho strkat prsty, tak Rusko Chávezovi vděčí za mnohé, protože právě tyhle ty první zásahy Chávezovi vedly k tomu, že barel ropy dramaticky rostl na ceně. A na tom Rusko vydělalo nesmírně. To znamená ten dnešní tlak na Venezuelu, on je spojen i s tím, že,
že madurovská vláda udělala spoustu chyb. To charisma, který měl Chávez a Maduro bezesporu nemá. Ale dále platí zcela jednoznačně, že ten americký tlak na Venezuelu veřejnost ve Venezuele rozdělil. Nikoli vstrhl na stranu Ameriky. Tohle obecně platí, řekněme to zjednodušeně trošku. Když vám Američani zatlačili na Rusko, tak veřejnost se sjednotila, řekněme, kolem praporu. Že? Tam ten reflex je jednoznačný, okamžitě rostla prestiž Putina a tak dále. Když zatlačí na latinoamerickou zemi, tak rozštípnou to veřejnost. A pokud jde o tu venezuelskou, tak vy vidíte, že tam Caracasu jsou prostě čtvrti, které jsou protimadurovské a čtvrti, ty chudinské, které jsou promadurovské. Ta společnost je dramaticky rozdělena a jemu se podařilo už Chávezovi po tom prvním převratu proti němu vystavět kádry v armádě tak, že udělat puč, jako to se podařilo, já nevím, v Chile, v zásadě zatím se nedaří. Takže uvažuji samozřejmě o tom, že vytáhneš pár důstojníků do zahraničí, vytvoříš nějaký výsadkový oddíl, pošle to tam. No, a myslíš si, že dojde ke vzpouře? No, uvidíme, jo, uvidíme. Zatím se to těm Američanům moc nedaří. Zatím armáda stojí při Madurovi. Armáda zatím stojí při Madurovi, ale tam stačí potom jeden generál, jo, a je to velmi špatně. A druhá věc je, my máme špatné informace. Jo? Protože my jsme v tom západním informačním stínu, který vám nepropouští alternativní zprávy. Jo? Ty se nedovíš, co se děje v Rusku, ty se nedovíš, co se děje v Číně, a tož, aby ses dozvěděl pravdu o Venezuele. To musíš jít na jejich vlastní zdroje a dát si velkou práci. Popravdě řečeno, jsem si ji nedal. Jo? Jednak neumím španělsky a jednak tematicky jsem trošku někdy jinde. Ono, hele, teďkom Američani vypověděli smlouvu o zákazu raket kráčivá středně do letu. Odvolali se přitom na to, že jedna z těch ruských raket po modernizaci doletí za těch 500 kilometrů povolených, takže to je průšvih a ta smlouva tím pádem. Rusové přitáhli na tiskovou konferenci tu raketu a všem ji ukazovali a aby se podívali, že ta raketa sice je modernizovaná, ale neletí. Hele, jsme realisti. Z toho, že se koukneš na trubku rakety, nepoznáš, že si letí 500 6, nebo 600. 600, ale ty vojenští přidělenci tam nepřišli. Protože oni automaticky sabotujou jakékoliv možnosti diplomatických dohod. Ano, protože Američani chtějí vypovědět, tak tam nikdo z těch naťáckých nepřijde. Máš zasedání organizace, která pečuje o kontrolu zákazu chemických zbraní. Rusové a Syřani tam přivedou ty lidi, kteří byli takzvaně zasaženi chemickým útokem. No a zpravodajové západu tam prostě nepřijdou. Jo? Oni odmítají diskuze a to je ta chyba. To je ten problém. To je samozřejmě, že to je úmysl. Chybí dobrá vůle. Chybí dobrá vůle. Já neříkám, co pak já to můžu vědět, jestli ta raketa to letí 500 km nebo 550 km, to nevím. Jo. Vím to, co nám napíšu v novinách. Ale základem toho, že se někdo dohodne, je diskuze. Ano. A ne blokování. To je ta ignorace v rámci diplomacie, kterou předvádí Západ. To je přesně to, co vám ten globální svět rozděluje na paralelní světy. My máme jiný názor, tak ho nebudeme diskutovat. Teď, kde to jsme? To není hledání pravdy. To je
to je kázání svatých článků. A to tež platí o Huawei, tak dodejte důkazy. No, no, co pak můžeme dodávat, když je to tajný, když to dodali zpravodajské služby, které můžou říkat své zdroje. No, ale zpravodajské služby od pradávna, od svého vzniku, hrajou informační hry. Jo, dezinformace je jeden z úkolů velkých zpravodajských služeb. Co pak se budeme věřit jenom tomu, že někdo se CIA prohlásí, nebo já nevím, z český nějaký zpravodajské služby prohlásí, že výuka na školách je špatně a my tomu hned budeme věřit? Tak si to snad prověříme, ne? To je prostě nesmyslný svět, který se tu začal vytvářet. Jo. To je tautologie, to jsou pravdy bez obsahu. Jo. To je přesně ono, za před tím 89. rokem tady byl ten bipolární svět a v podstatě byl bezpečnější, protože ta bipolarita zaručovala, že jedna strana na tu druhou se snažila prásknout, abych to řekl, co nejvíc. A my jsme se něco dověděli, samozřejmě se to taky tutalo. Ale ty si říkáš, že se to nedozvíme, co ty Venezuele. Já jsem viděl přímo z Venezuely video z Caracasu, obchodňáky. Tady nám noviny dávají dnes a denně zpráv, že tam je hladomor, chudoba, já nevím co ještě. A tam najednou chodil člověk po těch supermarketech s tou kamerou nebo telefonem, nevím, a natáčel to video. A já jsem říkal, no to je to samé, co my vidíme tady u nás, tou Kauflandu, v Lidlu, nebo tady u nás. Zboží plno. A lidi kupovali. To vždy, že tam je v pohybu psychoza, ale to máš stejný, když vidíš záběry z večerního nebo nočního Damašku a teď vidíš všude světla, vodotrysky, tak najednou taky zjistíš, že ono to v té Sýrii vypadá trošku jinak, než říká ta informační střecha, nebo jak to nazvat a nepoužít příliš přesná vulgární slova. Ta střecha informační, kterou jsme přiklopeni, je ta poklička, pod kterou žijeme. Musíš prolážet informačně to blokádu oficiálních médií, to ti nic jiného nezbývá, ale popravdě řečeno někdy to prorážíme taky jenom intuitivně. To jenom se ti prostě nelíbí ta jednostrannost. Ty máš pravdu, že za starého režimu, když jsi hledal alternativu, tak jsi zapnul Hlas Ameriky nebo Slovo na Evropu a já si to pamatuju ze stranické práce, můj kamarád, který dělal instruktora stranického pro vědu výzkum, chodil po základních organizacích a vysvětoval, proč mají všichni podepsat antichartu a sám si chudák musel tu chartu pustit ze svobodné Evropy, aby věděl vůbec, oč jde, že jo. Ale šlo to, jo. Šlo to v tom bláznivém světě, to šlo. A dneska musíš do cizích jazyků, protože to ti nic jeho nezbývá. A navíc ještě musíš hledat alternativní zdroje, protože ty oficiální zdroje lžou všechny. No, musíš si to vyvažovat. Zeptám se, podle tvého odborného názoru, má Maduro šanci, že nebudeme se bavit teďka o Guaidovi. No. To je jasný, že to je panák, který je nasazený Spojenými státy. Nemá sebe menší právo podle venezuelské ústavy se prohlásit prezidentem. Ale otázka z materie. Ustojí to Maduro, anebo ty Spojené státy tam vyprovokují nějakou občanskou válku, podobně jako na Ukrajině, a zničí tu zemi úplně vydrancují. Takhle, my vlastně v téhle chvíli nejsme schopni říct, co Američani vlastně chtějí. To je největší problém při interpretaci mezinárodní politiky dneska. Proč? Protože tu základní dynamiku v mezinárodní politice pořád určují Spojené státy. Ta čínská ekonomika je sice silnější, ale Číňané se z mnoha důvodů drží stranou a navíc ta armáda americká je přece jenom největší a všude. Takže tu základní politickou dynamiku určují Spojené státy. A co pak my dneska jsme schopni říct, jestli odejdou ze Sýrie a kdy? Trump to prohlásí a pak cukne.
a řekne, ale některý tam zůstanou. A některý tam zůstanou. A prognozují takovouhle politiku. Ano. To v podstatě nejde. Jo. To je Afganistán. On sam hraje s kartama biznesmena. On ví, že je to těžce prodělečný. Hmm. A že to nemá perspektivu. A teď mu přijdou ty kluci do toho vojenský a zpravodajský a ty nehrajou s kartama biznesu, ty hrajou z geopolitické hry a říkají, no když my odejdeme, tak se tam nasáčkují Rusové a to přece nemůžeme dovolit, už teďkom Turci nakupují 400, no to přece nejde, tak my nemůžeme odejít. No a teď můžeš věřit takovému prezidentovi nebo nemůžeš věřit. A teď jasný je, že když Američani vletí do Venezuely, tak z toho bude druhá Líbie. Že? A to znamená, že ti vyletí ceny ropy nahoru, zaklívá to s trhem i ve Spojených státech, no a vyhovuje to tam, povím, jeho business myšlení to nevyhovuje. Ale když se na to podívá zase s tím vojenským a spodajským myšlením, tak ty vidíš, že Latinská Amerika žije ve vlnách. Byla levicová vlna a měl si levicové vlády v Argentině, v Brazílii, ve Venezuele, Nicaragua, celý to. A v podstatě jediná pravicová byla velká skutečná byla Mexiko. A teď mám všechny tyhle ty spodní státy jdou doprava a Mexiko doleva. A tohle se mimochodem děje pravidelně v té Latinské Americe. Vždycky se unaví ta veřejnost tou levicou nebo pravicou a nějak se nám to zhoupne. Kdyby jsme takhle metafyzicky to interpretovali, tak to Maduro neustojí. Hmm. Ale když Američani dospějí k názoru, že příliš velké zdražení ropy je pro ně nevýhodné, že na tom vydělá Irán a Rusko. Že? Ale pozor, také ti, co těží břidlicový plyn a ropu z písku, tak ty také tam viděli, to znám v Americe. Tahle matematika je poměrně složitá a znova opaku, pevné principy americké zahraniční politiky dneska nedohledáš. Hmm. Není možný se opřít při prognóze o žádnou analogii, ta situace je opravdu nová a představa, že vám přežije příští volby Trump, je dneska menšinová. Takže zase, která se smluv, který dneska uzavře Trump, bude zítra platit? Že? Tak jako přišel Bush mladší a končili dohody ze Severní Koreou z hodiny na hodinu. Že? Přijde Trump a dohoda s Iránem neplatí. Přijde Bush, padne dohoda o omezení systému protiraketové obrany, přijde Trump, padne dohoda o zákazu raket krátkého středního doletu. Takže ta Amerika vždycky byla obtížně vypočítatelná a dneska je v zásadě nevypočítatelná. Takže ty si myslíš, že Trump neobhájí do dalšího volebního období? V téhle situaci ne. Když se podíváš na výzkumy veřejné mínění, ty jsou v tomhle tom téměř jednoznačné. Žádný americký prezident neměl tak špatný start u veřejnosti a dneska se pohybuje na těch 44-45% souhlasu s výkonem funkce. Nebyl prezident, který by byl na tom tak špatně. Jsou prezidenti na konci svého období. Ale, na konci svého období. Ale pokles je pravděpodobnější než růst. Hmm. Víš, na konci období. Ano. Teď mu zavřeli toho jeho šéfa štábu. A mimochodem vyšetřovali okolo Rusku a potom ho zavírají za něco jiného a všichni se tváří, že to je vlastně to, co vlastně vyšetřovali a zase by za to mělo moc Rusko a v lepším případě je to korupce spojená s Ukrajinou, ale pozor, to byl tehda ještě ten proruský prezident. to jsou neuvěřitelné. Vřele doporučuji, sledujte CNN. To je tam 2/3 zpráv nadávání na amerického prezidenta. To je až nevkusný. Já mu nefandím. Prostě, a jestli se Amerika rozhodne si zvolit někoho rozumnějšího, taky budu rád. Ale takhle zacházet s vlastním prezidentem. No tak nechoďme daleko.
My to máme doma jiné. No ale tak je nepokládáme za nějaký ostromyslitele, že ty naše veřejnoprávní novináři. Přesně tak. A tyhle ty no, mezi náma, sluníčkáře. Ale on s vidím na prezident Zeman poslední době hodně nahrává. Nahrává. Ta Venezuela, to bylo nešťastný, samozřejmě nešťastný. To jako třeba to vycouvání z kritiky Petříčka, tak je nešťastný. Tohle konzistentní politik nedělá. Že? My všichni víme, že jeho vztah ke Střednímu východu je přinejmenším méně tolerantní než k jiným regionům. Dá se to odpustit, protože všichni víme, na které novináře se s těmi postoji obrací, ale myslet si, že bude pozván do Bílého domu jenom proto, že podrazí nějakým zvacím dopisem legálně zvoleného prezidenta. To přiznám se, že se mě to dotklo. No. Tak ono se taky říká, že on na dálku a v čase soupeří s prezidentem, ex-prezidentem Klausem, kterému se nepodařilo navštívit, nedostal pozvání do Bílého domu. Ale byl tam. Nebyl. Byl. Ale takhle, já myslím, že takhle to není. Myslím, ale takhle, zase, že se chce dostat cti žádostí prezident do Bílého domu, to má svoji logiku. Prezident se nestane někdo, kdo není cti žádostí. Takže když už tam je, tak by se mohl podívat Bílého domu, přejme mu to, jo. Cena je důležitá. Přesně, tak cena je důležitá. Tak musím si zachovat důstojnost a ta země, mám na mysli v daném případě Česko, se nesmí podbízet. Protože kdyby nic jiného, tak i ty Američané si vás přestanou vážit. Ale tady, já si myslím, že ho tam nepozvou nikdy. A řeknu proč. Protože on je nejlepším přátelském vztahu se Xi Jinpingem. Když tam bylo to výročí konce druhé světové války, tak prohlásil o prezidentu Zemanovi, že to je nejvýznamnější host, a to tam byl třeba i viceprezident Spojených států. A protože tady existuje a probíhá velmi tvrdá obchodní válka s Čínou, dokonce se do toho montují i páni jestřáby z Pentagonu, kteří prohlásili, že ta obchodní válka s Čínou klidně může v podstatě přerůst v ozbrojený konflikt. A když se ptali novináři toho generála nějakého, no ale tady máte dvě ohniska, to na Ruskou federaci Čínu, který mají smlouvy, tak on prohlásil, a to je moje otázka. Aha. Je možný, aby Spojené státy, jak to tvrdil ten generál, aha, vedli válku na dvou frontách? No takhle. Viděli jsme u Hitlera, který padl. Takhle, tohle modelově samo o sobě je přinejmenším strašně rizikové ve skutečnosti úplný nesmysl. Jestli dojde k nějaké velké válce mezi Čínou a Spojenými státy nebo Ruskem a Spojenými státy, tak se nebudeme bavit o frontách. Budeme se bavit o teritoriu, protože ten zásah bude plošný. Vy nemůžete, já nevím, útočit na Spojené státy tím, že se vylodíte na pobřeží. Že? Ty rakety přiletějí přes severní pól, případně z moře, z ponorek, teď jsou ty podvodní velká torpéda. To je úplně jiný typ války, než byla druhá světová válka. Takže o nějakých frontách je úplně nesmyslné mluvit. Tyhle analytici pracují s představou, říká se tam omezená válka. Já se přiznám, nedovedu představit omezenou válku se Spojenými státy, to znamená válčit zase na jiným území, než je americké. Teď to Putin řekl jednoznačně, nezasáhneme jenom na ty místa, kde jsou rozmístěny rakety v Evropě. Zasáhneme i na ta místa, odkud přišly příkazy. Ano. A tím myslel Spojené státy. A to má svoji logiku. Jo. Je to strašná logika. V pozadí je obrovský nárůst vzájemné nedůvěry. Takže zapomeňme na to, že by mohli vyhrát Spojené státy nad spojeným rusko-čínskými vojsky.
nemůžou vyhrát ani nad jedním. Vždycky to prohrajou obě strany. Ano. To. Ano, on to říkal v podstatě při tom vyhnoceném stavu Sergej Lavrov, když tvrdil, že každý stát má právo použít při napadení veškeré zbraňové techniky, které vlastní. Ano. Takže v podstatě řekl, a oni mají hodně balistických raket, mají ty z těch ponorek, z lodí a tak dále. Vždyť když byla válka v Sýrii, tak oni z Černého moře posílali rakety do Sýrie na ty islámské pozice, teda islámského státu pozice, a oni se tam trefovali snad s 15-metrovým... Tohle je mimochodem technicko-politický téma, který je nesmírně zajímavé. Protože ty to nebyly rakety, byly střely s plochou dráhou. Takhle, on to tak trošku rakety jsou, protože to odpalované jsou raketovým motorem, ale pak to postupuje pulzním motorem jako letadlo. Ale proč to říkám? Ta smlouva o zákazu raket kratší a středního doletu má dva velké problémy. Tím prvním je, že jsou povoleny tyhle střely s plochou dráhou letu s velkým doletem, jsou-li na hladině moře. Ne, ty je nemůžeš dát na pevninu, protože to porušuješ smlouvu, ale z hladiny moře to je... Správně nesmíš k ním stavět ani odpalovací rampy, což Američani porušují stavěním těch ramp v Polsku a Bulharsku, protože ty jsou použitelný případ pro rakety středního doletu. Takže tady je technický problém, protože dneska Rusové říkají, my ty kalibry předěláme, hodíme je na zem, to znamená, budou ospalovány ze země a to už je potom výsledek toho amerického zrušení té dohody, protože to už jsou ty rakety středního doletu nového typu pozemní. Ale za to logicky i třeba ty americké drony, které jsou odzkoušeny v několika válkách, jsou vlastně totéž jako raketa středního doletu. Ale do celé smlouvy se nevešly. Takže nějakou modernizaci ta smlouva chtěla. Jo? Ale něco jiného je modernizovat jednáním a něco jiného je vyděračským způsobem je vypovědět. A proč to Američani vyděračským způsobem vypověděli? Oni to řekli potom i otevřeně. Proč my máme mít zakázané zbraně, když je má povolen, já nevím, Indie, Čína, ale Izrael, že? Takové střední letu. Tak ať se taky připojí. A zase, tady zjistí, že ty rakety mají odlišnou funkci. Když jsme se bavili o zrušení raket středního doletu mezi Sovětským svazem a Spojenými státy, tak v pozadí bylo rozhodnutí Sovětského svazu umístit rakety SS-20 na Ukrajině. Co si tím dosáhl? Pokryl si všechna evropská hlavní města NATO. Američané na to odpověděli, hodíme Pershingy 2 do Evropy. A tím získali šachovou výhodu, zaviněnou tím špatným sovětským rozhodnutím, v jakém slova smyslu. Protože žádná raketa středního doletu, kterou umístíš na území Sovětského svazu nebo Ruska, nedoletí na klíčová centra, politická, vojenská, ve Spojených státech. Zatímco každá raketa, kterou hodíš do Evropy, doletí do Moskvy. Takže tady vidíš, že tady je odlišná funkce. A to tež platí o Číně. Čína má otevřenou mořskou hranici. Když vám tam kolem té hranice brouzdají 2-3 letadlové lodě Spojených států, tak oni vám doletí do hloubky území letadla z těch letadlových lodí, vám do hloubky území Číny a vrátí se pohodlně zpátky. Co tam přinesou, si dovedeme jasně představit. Když ale Číňani postaví na pobřeží rakety středního a kratšího doletu, tak vám ty letadlové lodě vytlačí do vzdálenosti, která neumožňuje těm letadlům návrat. Ano. Už ti nebudou stačit benzín. Ano. Ano. Když to řeknu velice zjednodušeně. Znamená, když z Čínu připojíš k té dohodě o zákazu raket středního doletu, tak je zbavíš obranných mechanismů.
Mm-hmm. To je úplně cíl. A zase opakuju, žádná z těch raket středního doletu čínských nedoletí na strategicky významná území Spojených států. Ale oni mají i balistické. To je něco jiného, ale bavím se o raketách středního. Já tím jenom chci říct, že každá z těch raket má trošku jinou vojenskou politickou funkci, i když technicky je to v podstatě to tež. A co řeknou se Číňani těchto raket, kterým vytlačili letadlové lodě, když ty Američané ty letadlové lodě jasně využívají k vojensko-politickému vydírání. No to neudělají. To by byly blázny. To by byly blázny, ano. Takže tyhle ty hry se hrají a do toho vám přijdou novináři, kteří se tváří tomu rozumějí a řeknou vám, že Rusové porušují, no proboha, kde to máte, tak proto důkaz. A jestli porušují, tak se máme sednout za stůl a dohodnout se, protože jestli ty rakety přiletí o 50 km dál, než je stanou ve smlouvě, tak na tom přece nikdo proboha nic nevydělá. To jako tímhle tím Rusové válku nevyhrajou, tak se sedneme za stůl a řekneme si, kruci, na tamhle přitáhněte motor. Ale teď mi si přived ke dne další otázce. Nedávno, myslím, že dneska nebo včera, bývalý kandidát na prezidenta a současný senátor Fischer, no, tak vydal na parlamentních listech prohlášení, že Rusové chtějí změnit hranice ustanovené druhou světovou válkou. Jo, že chtějí zvětšit. Tak přiznám se, že to jsem nečet, ale to snad nemůže říct žádný rozumný člověk. No právě, já se právě chci zeptat politologa, tedy tebe, co by tím ty Rusové získali? Ne, takhle, kolega asi zapomněl, že mezi tím se Sovětský svaz rozpad, to znamená, jeho hranice se dramaticky posunula směrem na východ. Jo. To znamená, musel by, kdyby to chtěl změnit, to znamená, měl by obsadit to sovětské území, které ztratili rozpadem Sovětského svazu. To je Ukrajina. To Ukrajina, Bělorusko a po Baltí. Takže asi tohle myslel. No ale no tak zaprvé k tomu nemá duch. Ale to jsme pořád v hranicích dohodnutých v Jaltě, jo? Takže kdybys to chtěl posunout, to znamená, že by si sebral z Polska dalšího, neproboha tu hranici z Polska. No to je strašně zvláštní hranice, polsko-sovětská hranice. Když se Rudá armáda dostala k Varšavě, tak tehdejší britský minister zahraničí věci navrhl linii, kterou by měla být sovětsko-polská hranice. Rudá armáda pod Varšavou prohrála, to je ten Pilsudského zázrak na Visle, zahnala Rudou armádu na východ, daleko za tu Britama navrženou hranici. Pak přišla smlouva Ribbentrop-Molotov a udělala se to ta čára na té hranici, kterou navrhli Britové. Myslím, že to byl Eden, ne? Ne, to byla karcová linie. A potom, když se dohadali v Jaltě, tak stále navrhl tu britskou linii. A kompenzací pro Poláky bylo, že se posunula polská hranice na západě na úkor tehdejšího Německa. Churchill říkal, že Polsko je stát na kolečkách, protože se pohybe z východu na západ. No, budíš, ale já si opravdu představit, co by chtěl Putin měnit na hranicích druhé světové války. No, já taky nevím, nerozumím tomu. Nicméně, nechtěl on tím pan senátor říct, že Putin se chystá na invazi do Ukrajiny nebo do Pobaltí nebo na... Jo, Rusko. Ale to není, to je obnovení hranice po druhé světové válce. No, to není revize hranice. To bylo obnovení hranice. Sbírání ruských zemí bychom mohli říkat. Třetí sbírání ruských zemí. Že podle vojenského analytika Martina Kollera, znáš, tak ten tvrdí, že ruská armáda v současné podobě je čistě obraná, protože ona nemá možnost, ona nemá ani tolik mužů, aby mohla být expanzivní nějaké na ty choutky. Takhle, takhle bych to neřekl. Proč? Podívej se. Zase, pohrajme si teďkom institut, Mezinárodní institut strategických studií se sídlem v Londýně, vydal před týdnem asi tak svoji ročenku Military Balance, kde zveřejnil čísla za loňský rok a když se výdaje na obranu.
Tak ty ruské jsou 63 miliard dolarů, počítané v těch kategoriích NATO, americké 642. Jo. A evropské státy NATO, ty jsou, myslím, 260 a něco miliard dolarů, 4,2krát větší. Evropské státy bez USA a Kanady, evropské státy NATO, 4,2krát větší výdaje než Rusko jako takové. Kvalita ruských zbraní je všem pověstná, kvalita důstojnického sboru taktéž, obětavost ruského vojáka je podstatně větší než dneska těch měšťáckých států v Evropě. V zásadě ale platí, že to, co jsme si řekli hned na začátku, válčit mezi Spojenými státy a Ruskem je nepřijatelné, protože tady vítěze nebudeme mít. To znamená, útočit na západ pro ruskou armádu je nesmysl. Když si ale to všechno rozdělíme nazvěme to omezené války, na omezené války v oblasti, já nevím, Ukrajiny, Pobaltí, Gruzie, každou zvlášť, a budeme se namlouvat, že do toho západ nezasáhne, což je nesmysl, to je nesmysl, tak samozřejmě ta ruská armáda to ukrajinskou převálcuje. To je jako bez sporu. Během týdne první. No, to je jako kvalita vojáků, kvalita zbraní, i množství. Samozřejmě. Oni zvládli tu gruzínsko-ruskou válku v roce 2008, taky měl několika dnů a velice se z toho poučili, protože to bojové nasazení ruské armády bylo v principu špatné, jo, protože ty ztráty byly vyšší třeba než ztráty, denní ztráty Američanů v válce s Irákem, to znamená, neměli GPS, neměli drony, neměli naváděné bomby a tak dále. To všechno skoro mají. Oni se z té gruzínské války nesmírně poučili a Sýrie ukázala, že mají vlastní GLONASS, že ty střely z plochového letu doletí, střely z plochového z lodí i z ponorek doletí, trefí se, že toto protiraketová obrana funguje, stíhači a bombardéry fungují. Takže najednou jsi viděl souhru všech druhů ozbrojených sil poprvé od druhé světové války, to znamená od kosmických, tak dále, nebyly zavisité, ale dneska od kosmických, po kyberprostor, jim to fungovalo. To neuhraje ani Gruzie, ani Ukrajina, ani na omenem. Takže řekněme, kdyby jsme se pohybovali jenom v izolovaném to postsovětském prostoru, tak připojení těch postsovětských států vojenským způsobem není vůbec žádný problém. Ale je to nepřijatelné, samozřejmě. Bylo to obrovský ztrátový ekonomicky. Jo. Já nejsem školivý, jo. Ale dovolu si představit, že spousta lidí v Kremlu se dneska západu směje, protože to, že získali Ukrajinu tak, jak ji získali, bylo typické Pyrrhovo vítězství. Ano. Protože stát, který vám nefunguje a má přes 40 milionů obyvatel, nikdo neuživí. Ten stát musí fungovat. A postavit fungování státu na tom, že umožníte pár oligarchů, aby se násilím zmocnili moci a pak se budete tvářit, že je to demokracie. No takový stát fungovat nemůže. Tak. No ale ono to tam je vidět, funguje to v podstatě násilím. A teď se vrátíme, zůstane v Ukrajině. Tam budou, mám dojem, že 31. března první kolo prezidentských voleb. Jak prognózuješ tu první kolo? Kdo by se mohl dostat do... Já nevěřím, že ani jeden z kandidátů, teď je největší teda jako hvězda ten Zelenský, který ho vytvořil Kolovojský, tak nevěřím, že ani jeden z nich vyhraje v první kole přes 50%, takže jak to vidíš? Ten Zelenský je pro mě překvapením, to se přiznám. Pro mě taky, já ho neznám. No, nikdo ho neznám. To je efekt stejný, jako je Trump, jako je Kiska, ale jako je Babiš. To znamená únava z normálních politiků. Lidi nesnášejí dneska už ty rozhádaný stranický funkcionáře a hledají alternativu, hledají Babiče.
To jsou v podstatě Trump, než se stal politikem, tak byl bavič televize, že on měl vlastní program. Lidi ho znali ze zábavných kanálů. A to teď se vám odehrává na Ukrajině. Ale odehrává se to poslední 2-3 měsíce a nevím, jestli se to ustojí, ten proces. Kdyby se to vrátilo tak trošku k normálu, to znamená k politice, tak a ne jako k únavě z politiky, tak samozřejmě máme ve hře jenom Porošenka a Tymošenko. A v tom případě bych vsadil při malé manipulaci na Tymošenkovou, při velké manipulaci na Porošenka. Ale jak říkám, ten fenomen babiče je strašně důležitý a v té unavené společnosti na západě, a Ukrajina se pozápadnila v tomhle tom, se otvírá cesta pro lidi tohoto typu a my to vidíme, že to, čemu se říká populisti, po většině bývají babiči. Že? Ano, tak oni taky říkali hlasy pro ANO byli asi protestní, právě ano, proto, určitě. Protože protestovali proti těm stávajícím politikům. No. Nicméně Ukrajina, tam je trošku jiná situace. Za posledních, já nevím, asi 10 let tam uteklo 12 milionů lidí. No tak ona má, Ukrajina má dvojí úbytek obyvatel. Ona má obrovský pokles porodnosti, že? A který je zaviněný špatnou životní úrovní a z té životní úrovně vyplývá i ta emigrace na východ i na západ. To mimochodem je velice důležitý volební faktor, protože nadal si představit, že připustí Porošenko, aby měli právo volit Ukrajinci, kteří žijou v Rusku. A to, jako to, tohle demokrat nedovolí. Že? Tohle demokrat nedovolí. Navíc samozřejmě ty volby jsou velmi z hlediska demokratických principů zdeformovány, protože pro následování takzvaně proruské části politického spektra, nenacionalistické přesně řečeno části, to jde do fyzického násilí, struktury, které by mohly připravit alternativní politické kandidáty, tak ty jsou rozbity. Takže tím pádem se pohybujeme v těch jménech, které jsme si říkali a nikdo z nich z těch reálných opozičníků podle mého názoru nemá velkou šanci. Na druhé straně třeba myslím si, že Tymošenková ve svém životě mockrát překvapila, kdyby vyhrála volby a chtěla se zapsat do dějin, tak ono řešit tu situaci na východě Ukrajiny není zas tak obtížné, když se zbavíš ideologických stereotypů. Jo? A když zapřemýšlíš o tom, že Ukrajina by měla těžit z toho, že je mezi Ruskem a západní Evropou, a že by se měla rozkročit na dvě nohy a nepajdat na noze jedné, buď pro ruské nebo pro západní, tak na tom ta Ukrajina jenom vydělá. Jenže nesmí žít v ideologických stereotypech. Jo? Já, abych se přiznal, tak od té doby, co vyhnali legálně zvoleného Janukoviče a pustili Porošenka Tymošenkovu z vězení a vypukla ta občanská válka, tak ona hned první nebo jeden z prvních prohlášení, že by tam na ně hodila atomovou bombu. Tak se vzpomínám. No. Takže já si od té doby si říkám, Hergot, aby se mohla vzít za ruku s naší Langšárlovou. To ne. To říká taky. Já vím, ale Tymošenková je inteligentní ženská. No já vím, ale tady ten názor mají obě stejný. Takže já nevím, jestli by nebyli, jsme spadli Ukrajinci z bláta do louže. No Porošenko, no tak ten je profláklej, že jo, ale... Gazová princesa, no, plynová princesa, jsem řekl. Ale takhle znova opakuju, moc k nám životě překvapila a jestli se chce zapsat do dějin, tak se nezapíše tím, že bude plivat na východ Ukrajiny. Musí se s tím východem Ukrajiny dopřívat. No. Jasně, ale o tom, jak by to tam mohlo vypadat na tom východě Ukrajiny, o tom si řekneme po přestávce. Dobře. Takže my si pustíme pár písniček a po přestávce s profesorem Oskarem Krejčím zase vrátíme do studia a vy můžete psát SMSky nebo volat přímo na telefon, který teďka zapínám, na známé číslo 731 720 756. Ale teď už pustíme tu muziku.
jen co to tady najdu. Tak, po přestávce a já tady vítám opět politologa profesora Oskara Krejčího. Jsem zde. Oskare, vítej. Tak, vážení přátelé, vy jste nám volali tři lidé o přestávce, ale to my tady nejsme. Takže jestli chcete zavolat, tak bych prosil, že teď můžete volat. A já vlastně vemu SMSku, protože nám tady nějaké přišly. Takže otázky pro Oskara Krejčího. Hezký den, jako příznivé z SPD bez znalosti zákulisí při poslechu obou. No, tak to je starý, pardon, tady. Zdravím oba, jak dnes vypadá integrace? Vem si ty sluchátka. Sluchátka, kdyby volali, tak... Rozumím. Jak, tak, a necháme od SMS-ku vemu telefon. Tak, slyšíme se, dobrý večer. Ano, slyšíme se. Dobrý večer. Vladimír, tady je Pepa Josef Prostějová. Zdravím. A to jsem byl já, to jsem volal o té přestávce, protože jsem chtěl volat mimo rádio. Aha, tak to až potom, když tak. No, ano, to bude lepší. Dobře. Ať to, ale prosím vás pěkně, vemte mi potom ten telefon, protože já si ho vemu to je velmi závažnou věc. Já si ho vemu sebou, ten telefon, že já ho tady nechávám, tak si ho vemu sebou a budu čekat po vysílání na váš telefon, ano? Jsem moc hodný, děkuju moc, Vladimíre. Takže děkuju. To bylo všechno. Naslyšenou, ano. Naslyšenou, tak to nebyl dotaz. Rozumím. Takže tady, zdravím oba. Jak dnes vypadá integrace Ruska a Běloruska a jejich společná měna? Děkuji, Zdeněk. Pokud vím, tak to ustrnulo na místě, na úrovni setkání nejvyšších představitelů. Nejsou vidět žádné problémy, pokrok, ale ve vlastní integraci já ho osobně nevidím. Tam došlo k celé řadě takových zvláštních proměn, protože jakmile byly vyhlášeny ty nejrůznější západní embarga, tak a Rusko vyhlásilo embargo na zboží ze západu, tak Bělorusko se dostalo do velmi výhodné pozice, protože já to chci nalít jemný výraz. No, takže mám vzít ten telefon. Vezmi telefon. Takže, prosím, slyšíme se. No, dobrý večer, tady František z Moravy. Zdravíme. Já bych se chtěl zeptat, nevím, jestli jsem se nepřeslechl, pan profesor Krejčí říkal, že kupní síla v Číně je větší než ve Spojených státech. Tomu se mi nechce věřit. A kdyby se vyjadřil, jaká je tam životní úroveň v Číně a jaká je u nás, aby to porovnal. Dobře. Rozumíme se. Já jsem neřekl, že kupní síla... Vám děkuji za odpověď. Naschledanou. Myslím, že jsem neřekl, jestli jsem to řekl, tak jsem se přeřekl. Kupní síla určitě není v Číně větší. Řekl jsem, že větší je hrubý domácí produkt, který se měří podle parity kupní síly, což je speciální, jak to nazvat, statistický údaj, který vám říká hodnoty zboží stejné kvality prodávané v různých zemích. Podle toho měření je dneska HDP Číny větší než HDP Spojených států. Pokud jde o hrubý domácí produkt na hlavu, tak samozřejmě ta Spojené státy jsou na tom podstatně lépe, protože počet obyvatel v Číně je 1,4 miliardy, zatímco Spojených států něco přes 300 milionů. Čína sama sebe pokládá za rozvojovou zemi. Když se podíváte na zprávy za loňský rok statistické, tak loni se jim podařilo z oblasti chudoby, a tím se myslí statistická chudoba, která je velmi nízká, vytáhnout 13 milionů lidí. Na letošní rok mají naplánováno 10 milionů lidí. Znamená, tam se teprve formuje ta střední třída v klasickém slova smyslu, mám na mysli příjmová střední třída. Takže Čína sama sebe pokládá za rozvojovou zemi, ale ona se chová trošinku jinak než jiné rozvojové země.
podařilo se jí naakumulovat obrovské množství nejen peněz, ale i znalostí. Takže tam máte miliony a miliony vysokoškoláků dneska. Máte tam řadu milionů studentů, kteří vystudovali na západě, a to se vám zúročuje. A to jejich, nechci to nazvat industrializací, protože ono je to víc než industrializace, ten jejich rozvojový program je trošku jiný než třeba v Česku. V Česku, když zrychlujeme vlaky mezi Prahou a Brnem, tak z 80 km to dáváme na 100. Číňani stavějí vždycky jen to nejmodernější, to znamená stavějí rychlodráhy. Takže když se podíváte na Francii, která začínala se CGT, tak ta má dneska 2700 kilometrů těch rychlodráh a Číňani jich mají 29 tisíc. No tak a každé, taky podstatně větší ta Čína. No, ale hlavně to umějí nainvestovat, postavit to. Jo? To znamená, když se podívá do statistik, tak americké statistiky říkají, že Američani měli za rok 17 kolik? 84 milionů tun cementu, zatímco Číňani 2 miliardy 400 milionů. Tak to jsou ty rozdíly. Oni jdou vždycky do toho nejkvalitnějšího na světě. Proto dneska jsou v podstatě nejdál v těch rychlokapacitních internetech, to 5G, že? A proto představují firmy, jako je Huawei, nebezpečnou konkurenci. Jo. Tak teď se vrátíme k tomu. Ale ten dotaz byl samozřejmě správný, ta životní úroveň, pokud se počítá HDP na hlavu, ne jako HDP celostátní, tak je v Americe vyšší než v Číně. Tak jak to vypadá s tou společnou měnou Ruska a Běloruska? Stagnuje to. Stagnuje. Takže jdeme na další. Stagnuje. Dobrý večer všem. Spolupráce Castro Chávez, osa Caracas Havana, kdy od roku 2006 dodávala Venezuela ropu Kubě 150 tisíc barelů denně za přátelskou cenu výměnou za posílání poradců a lékařů do nouzových kolonií. Restart internacionalismu. Zlaté časy. Jak hodnotí pan Krejčín toto období? Myslíte, že by si Venezuela své zdroje neubránila při relativně dobrém stavu její současné armády, když prý hrozí tzv. Syrský scénář? Zdravím, Marian Klá ze Severní Moravy. Nevím přesně, co kolega myslí tím syrským scénářem. To, jak jsi říkal, že by tam mohl být, kdyby tam Američané stali, takže by tam mohl vzniknout něco podobného jako v Syrii. Rozumím. A těch scénářů, které se nabízejí na svržení Madura, je samozřejmě podstatně víc. Můžete udělat ústavní převrat, můžete udělat normální vojenský půjč, můžete vyvolat občanskou válku, můžete mít zahraniční vojenskou intervenci. Snad jsem vypočítal všechny modely. V této fázi to vypadá, že intervence ze zahraničí, případně pokus o vojenský půjč, vyvolají občanskou válku. Takže vám se ten scénář jakoby posunul, to znamená, vy nemůžete postupovat tak, jako se postupovalo při svržení Arbence, vznikl malý oddíl ze zahraničí do země a CIA je bombardovala kasárna a zbytek armády se vzdal. Tohle, když se pokusili udělat na Kubě, tak výsledek byl takový, jaký byl. Ano. Ale zase vojenský puč v Chile se podařil. Panamě to byl taky takový scénář. No, komando, který no, je unesli. No, unesli, velice jednoduchý. Že? Ale to si myslím, že ve Venezuele není možné, protože tohle všechno oni už, ta druhá strana, ta řekněme vládní strana, tohle všechno ona zná a na tyhle ty scénáře se připravila.
To znamená pravděpodobnost, že vznikne nová gerila a bude pokračovat válka jako v Kolumbii občanská, že z lesa vedená, ale i městskou gerilou, typu Topamaros, jako bývávala. Tak to si dovedu představit, že by to byl výsledek. Protože ta společnost je obrovsky rozdělená, tam ty emoce, ale i mrtví už dneska na obou stranách jsou. Byl bych velmi rád, kdyby jsme se dožili takového scénáře. V podstatě bych byl zase rád, aby tam byl klid. Samozřejmě, tak. No. Tady mám další otázku. Dobrý večer, pane Kapalo, pane Krejčí. Opravdu je zde, pane Krejčí, možnost celosvětové války mezi Ruskem, USA a Čínou? Kdyby ano, tak si myslím, že by to byl zánik lidstva, jak ho dnes známe. Zdraví Daniel Čapek. No, samozřejmě, že z rozumného hlediska to možné není. Problém je v tom, že tahle situace, kterou my dneska prožíváme, tak trošku připomíná situaci před první světovou válkou, kdy si tu válku v podstatě také nikdo nepřál. Problém byl, že vojenské strategie vycházely z toho, že ten, kdo zaútočí, získá výhodu, který ten napadený nemůže nikdy zkompenzovat. Proto ta nervozita generálních štábů a proto ten spěch s tím prvním výstřelem. A co se odehrává dneska? My tu vidíme, že ty politici se na sebe mračejí, zároveň usmívají, házejí sem a tam nějaké ty sankce. Ty země už se naučily žít pod sankcema, že Rusku se začíná dařit pod sankcema. Irán s tím má zatím velké problémy, Severní Korea. Také, ale umějí už v těchto podmínkách žít, ale zároveň vám probíhá zbrojení typu, který dějiny neznají. Co tím chci říct? Všude se breptá o revoluci 4.0 a v průmyslu ji tak moc nevidíme, ale vidíme ji ve zbraních. No, to znamená, my tu máme automatizaci zbraňových systémů ve všech rovinách, to znamená od kosmické války až po kyberprostor, od kosmu po kyberprostor, se vám tu vyvíjí nové typy zbraní, které jsou autonomní. Já jsem v tomhle tom strašně opakuju, ale to je třeba říkat stále a pořád. Ty zbraně v nejbližší době, a bavíme se o 10 letech, 10-15 letech, budou schopny fungovat i bez člověka. To, já vím, že to zní jako science fiction, ale podívejte se na to, o čem mluvil Putin. To jsou torpéda, která vám můžou několik let plout pod vodou. A nesou jadernou nálož, která vám vyvolá tsunami. To tež ty americké drony. No, dneska. I ty čínské drony to vydrží 24 hodin lítat. A letí to, kam si to naplánuje a střílí to, kam si to zamíří. Takže tohle to všechno se dneska dostává do pohybu a znova se dostáváme k situaci, že ten, kdo vystřelí, může mít pocit, že získává strategickou výhodu. Ano, o tom hovořil už jeden z amerických generálů, který tvrdil na slova, myslím, že ministra obrany Šojgu, kteří řekl, že Rusko nemá v plánu to zmačknout první, ale že druhý úder by byl pro Spojené státy katastrofický. A ten americký generál říkal, ale ono by ke druhému úderu, tomu odvetnému úderu už nedošlo, protože my bychom tím prvním úderem zničili veškerou tu ruskou techniku. To je přesně ta iluze odzbrojovacího úderu. Že? Američani dneska mají sformovanou strategii jednorázového globálního úderu, to znamená zásah po celém světě. Já si vůbec nedovedu představit, že jsou schopni zasáhnout všechny strategické nosiče Ruska. Jak chcete zasáhnout ponorky, když je nemůžete identifikovat pod moři? A nebo oni mají, Rusové mají velké množství těch mobilních rámů. Nemluví o tom, že mají velmi dobrý protiraketový systém a systém prvního varování. Vy musíte zlikvidovat napřed ten systém prvního varování, což mimochodem na to jsou dobré rakety středního a kratšího doletu. I proto ta smlouva umírá, protože ten systém včasného varování, ten je
postaveny na družicích na nízkých drahách. Ale i ty vysoké dráhy byste dostali do dostřelu, jenže jakmile zlikvidujete ten systém včasného varování, tak je to pro toho protivníka včasným varováním. Ano. Jo, takže když vám najednou vyhoří všechny družice, tak víte, že máte střílet. Ano. A nebo máte pocit, že musíte střílet, ano. A to se vracíme znova do toho, do té situace před první světovou válkou. Útočník má výhodu, kterou ten napadený nedokáže kompenzovat. Ve skutečnosti se potom ukázal, že dokázal, jo? Ale to strategické myšlení je deformováno, takže musíte vystřelit první a k tomu druhému úderu potom dojde. Ale ona tady ještě tím systémy a těma zařízeními bez zásahu člověka, tak tady dochází k dalšímu nebezpečí. Já si vzpomínám, že nedávno jsem četl, že nějaký ruský voják dostal nejvyšší státní vyznamenání za to, že mu veškeré, tento byl voják, který byl u toho odpalovacího zařízení, a veškeré elektronické přístroje mu ukazovaly napadení raketami ze strany Spojených států. A tam jsou asi tři okruhy nějakého jištění, aby se nestal omyl a tak dále. Všechno ukazovalo na to, že to vyletí, že to letí. A on podle toho rozkazu měl splnit ten svůj úkol, tím pádem dal řídícímu středisku impuls, že to tady letí, tak nějaké té radarové tě, a už by tam letěly proti rakety druhý ten odvetný úder. Protože oni, jak jsem se dočetl, mají Ruská federace nebo Rusové ten odvetný úder vypočítaný tak, že vyletí rakety ještě v letu těch raket ruských. A tenhle ten voják, oni ho snad povýšili na generála, nebo já nevím co, ten říkal, to přece není možné v současném době, aby bez jakýchkoliv náznaků sem najednou letěly rakety, i když tady to harašení těma zvaněma bylo. A nedal ten impuls tomu velícímu středisku. Ukázalo se, že to byla nějaká počítačová závada, jo, v těch při systémech. Tohle se stávalo i v těch raných dobách, kdy ty radarové systémy zachytily, já nevím, ptáků a mysleli, že jsou to letadla nebo rakety, ale já si myslím, že takhle to nemůže fungovat, že tyhle ty varovné systémy musí být zdvojený, strojený, už proto, že kdyby jeden byl zasažený, aby ty další přežili, to znamená, ty další, ty záložníky fungují jako korektor. No. Jasně. Nechce se mi věřit, že to bylo takhle dramatický, ale i já jsem o tom takhle četl, ale zpátky k té představě odzbrojovacího úderu, takže vezmeme si rádově 1500 ruských strategických náloží. Vy je prvním úderem zničíte, tak jak bude vypadat atmosféra? To znamená, vy musíte zničit 1400 raket, nebo 1500 raket, anebo náloží, přesně řečeno. Tak kolik toho mu použijete vlastních a kolik jich vybuchne z těch, bude vypadat spad, jak to bude s tou jadernou zimou. Ano. Už tohle to je šílená představa. To no, jako tak, si myslíte, že ten jaderný mrak nad Ruskem udržíte? Přesně tak, podívejte se na Černobyl. No právě. No. On taky říkal už potom Vladimír Putin, že pokud by Američani nad Sáskou vypustili ty rakety toho prvního úderu, takže sice sovětský národ, nebo ruský národ, ten sovětský je ruský národ, že teda bude hodně velký míře zničen, zemře, ale dostane se do nebe. Ale to, co přijde na nezávisle na tom prvním úderu, to, co přijde na Spojené státy, bude znamenat, že se všichni dostanou do pekla. Já vím. Tak tohle ten patos nemám rád. Ale takhle on, jak jinak můžeš vysvětlovat těm fanatikům, kteří si myslí, že prvním úderem toho protivníka odzbrojí, jak jinak s nima můžeš mluvit? No právě, to je tak, protože já v první řadě asi se shodneme všichni, že jakýkoliv ozbrojený útok na jakoukoliv jadernou velmoc,
a teď nemám na mysli jenom Rusko a Čínu, ale vezmeme si i Kima na Severní Koreji, Pakistán, Indie, tam se teďka to mydlí, na těch hranicích se střelují si letadla a dokonce jsem četl, to se tě ptám, co na to říkáš, dokonce jsem četl pakistánské votu, že pokud Indie nezačne, teda nepřestane útočit, oni tvrdí, že se brání a tak dále, je to zájemné, takže nevylučují útok jadernou zbraní. No, takhle, první, co musíš, chceš-li zabránit jaderné válce, tak musíš být racionální, ale nesmíš vypadat jako racionální. To je taková zvláštní hra. Když bude ta druhá strana počítat s tím, že se chováš jenom racionálně, tak nevystřelíš. Že tak nevystřelíš a seš odzbrojen. Takže tohle je vzájemný vydírání, který je špatně čitelný a jediný, co se na to dá rozumného říct, je pro boha chlapi, tak si sedněte za stůl a jednejte a nechovejte se jako kluci na písku. Přesně tak. A oni se chovají, ty naši velký politici a velcí generálové. Ten Kašmír je velmi složitá situace. Kde byli Britové jako kolonisté a tam po jejich odchodu zůstal plamen. Jo. To platí o Indii, Pakistánu, ten Kašmír to je muslimská část té britské kolonie, ovšem Maharaja, který byl hinduista, tak se přidal k Indii, že, a už jste to měli průšvih. Jasně, už. Muslimové a... No, jasně. Další otázka. Přeji vám příjemný večer. Když vás tak průběžně poslouchám a dávám si věci do souvislostí, tak mě napadá, jestli ta aféra se salmonelozou z Polska není přece jen účelová. Nedávno jste říkal, že Polsko má při nás stát u Evropského soudu ve věci zákonu o zbraní. No a najednou narazíme na zkažené maso a od nikoho jiného než od Poláků. Jaký je na to váš názor? Je to jen náhoda? S nehynoucí ústou Lubor Pešek z Brna. Tak první, co je třeba si uvědomit, že většina politiků, kterým známe, většina státníků, nejsou příliš chytří lidé. To jsou příliš úspěšní lidé. To je trošinku jiný rozdíl. Jak se stanete státníkem? Ne tím, že jste nejchytřejší, nevzdělanější. Tím, že uhrajete souboje napřed v politických stranách a potom mezi politickými stranami. Takový člověk potřebuje hodně ambicí, tvrdé lokty. Samozřejmě, a někdy je hodně peněz. Pardon, to je důležitý. Dneska v dnešní době samozřejmě taky a povahu babiče a všechny tyhle ty. Ale jde mi o to, že ten obraz státníka jako nejchytřejšího, nejmorálnějšího je zcela falešný obraz. Jsou tací, ale jsou výjimkou. Proč to celé říkám? A říkám to proto, že většina těch činů, které státníci a politici dělají, jsou nesofistikované, nepromyšlené činy, které nevidí souvislosti. Jsou to činy, které řeší problém dnešního dne a za horizont dvou dnů už nevidí. Já nevím, jestli jste někdy se pohybovali v nějaké politické krizi. Za sebe můžu říct, že ti lidé, kteří kolem mě byli v politické krizi, ti vůbec nehráli nějaké strategické složité hry. To, co vám potom se jeví jako strategie, je prostá následnost událostí. To, že jedna věc vyplývá z druhé, neznamená, že to tak někdo naplánoval. Ano, to je zpravidla živelný proces. Pak přijdou historici a novináři, kteří v tom hledají zákonitosti a zákonitosti chování toho státníka. A ten státník se k tomu samozřejmě přihlásí, protože chce vypadat jako chytrý. Ale že by to zamýšlel, to ani omylem. To, že někdo dneska lobuje za český masný průmysl a zlobí se na polský, tomu věřím.
To je samozřejmě, jo, tak kdo zná životopis současného ministra zemědělství, kdo zná podniky současného premiéra, tak ví, že tam ten zájem bude, jo, to je jako to bezesporu. Ale Salomonové tak neměli přihrávat těm chlapcům, jo, to je jako to ne. A že by někdo z nich o tom přemýšlel ještě v souvislostech se zbraňovým zákonem, jo, to se mi nechce věřit. Na to ty chlapci nemají, to, když to řeknu na to. Tam se jedná ještě o jednu věc, co se týče tohohle. A teďka dávám právě příčiny následek a věci do souvislosti. Tady leží V4 Evropské komisi především šíleně v žaludku. Jsou na ní útoky ze všech stran, na jednotlivé státy, na celek. Zkrátka je V4 leží v žaludku. Najednou přijede, zaprvé už se divím, proč se schůzka V4, vrcholných představitelů V4, měla konat v Tel Avivu. To jsem nepochopil. A za druhý, těsně před touto schůzkou v Tel Avivu přijede izraelský premiér Netanyahu do Polska. A mírných stýrnych řekne, že Poláci kolaborovali s nacisty za druhý světové války. Kdyby řekl někteří. No právě. Ale on řekl Poláci. A jestliže někdo řekne Poláci, tak je to celý národ. Což je samozřejmě lež. Jako kdyby všichni Ukrajinci byli banderovci. Ben, no. Přesně tak. A jak to vyústilo? No, jeli tam tři státníci, že jo, český, slovenský a maďarský, ale nepřijel tam žádný z Polska. Původně jsem myslel, že tam nepřijede premiér, ale přijede tam nějaký náměstek nebo nějaký den, nakonec tam nejel nikdo. A hned na to vypukne problém s tím polským masem. Nezdá se ti, Oskare, jestli náhodou to není snaha vrazit ten klín do té V4, protože, ještě musím dodat jednu věc, totiž to maso zkažené, tak to je z polské firmy, která je ovládána a dováží tam z Ameriky z Minnesota. Ta firma, já jsem měl někde napsaný to jméno, takže to je z americké Minnesota. Ale nehledejte zatím nic velkého. Když se podíváte na úkoly, které řeší dneska komise, tak co jí neleží, jak komise Evropské unie, co jí neleží v žaludku? Británie leží v žaludku. Německo samotné i leží v žaludku, protože dneska, teď se podívejte, jak funguje Evropská unie. Jádro Evropské unie tvoří tandem Německo-Francie. To znamená dva klíčové státy, v jejich čele jsou politici, kteří stojí před propastí doma. Jo? Končí nám kancléřka Macronova a situace je mírně řečeno prekérní. Jak chcete vyřešit Brexit? Brexit od začátku má zakodovaný problém, který je neřešitelný. To je ta irská hranice. My samozřejmě si můžeme myslet, že je lepší, když je ta hranice otevřená, anebo si můžeme myslet, že je zavřená lepší. Jenže nikdy nezískáte úplný souhlas z té druhé strany. To nikdy nejde dosáhnout, protože tam není dobré řešení. Tam není dobré řešení. No, řítíme se do tvrdého Brexitu, to znamená Brexitu, který nebude řízený ze zhora a nebude rozložený do dlouhého času. Na druhé straně, a když se těm podnikatelům do toho nebudou ty politici plíct, oni si najdou vzájemně výhodné smlouvy. Ale existuje tady společenství EFTA. Ale tak hlavně, když se to nechá na těch nižších článcích, tak ono s bolestí, ale proběhne to, ale nebude to žádná tragédie. Nehledě na to, co jsem teďka, já se nekoukám na bluzu, ale četl jsem to někde, že paradoxně teď se zvedla cena libry. No, záleží na tom, jak si to ten den přečtou ty většinoví podnikatelé na burze. Tam se to hejvá. No samozřejmě, tomu v podstatě nikdo nerozumí. To jsou intuitivní pohyby všechno. Máme tady telefonát, dobrý večer.
Dobrý večer, pánové, zdravím, posluchač Pavel Valenta. Teďkon vy jste mluvili o tom Benjaminu Netanyahuovi a já jsem zaznamenal, že 22. to byl den, to vlastně, kdy tam byli ty naši premiéři, V4, kromě Polska, tak na Twitteru napsal Benjamin Netanyahu tenhle ten citát. Byl jsem šťastný, že jsem hostil 3 evropské vůdce v Jeruzalémě, hlavním městě Izraele. Premiéra Maďarska, České republiky a Slovenska. My změníme Izrael na světovou mocnost. Což mě docela překvapilo a chtěl bych vás znát váš názor na tohle. Děkuji moc, na shledanou. No, tady zase je třeba rozlišit Izrael a od Židů a pravice a od levice. Netanyahu je izraelský pravicový politik. Chová se, jako by Izrael nebyl ne vyvolený národ, ale vyvolený stát. Jeho arogance někdy je až směšná. To, co předvedl v souvislosti s tou V4, to je sebevražedný tah. Nemluví o tom, že zrovna teď se dostává sám do vnitřní krize, protože kvůli korupci to vypadá, že ty další volby neuhraje. Izrael samotná začíná být Netanyahu unavená. My tu máme ale jiný problém. Vinou takových politiků, jako je Netanyahu, nám narůstá v Evropě antisemitismus. Tím nechci říct, že jenom touhle vinou. Ale i. Jo, to je třeba říct, že potom zkraty v myšlení vedou k tomu, že pravicový politik, který vydává Izrael za vyvolený stát, je pokládán za Žida, který staví Židy nad všechny ostatní. Jsou i tací Židé, říkáme jim sionisté, jsou i levicoví sionisté, ale tyhle ty pravicoví mají sklon pokládat židovství za přednost a nadřazenost jiným. Je to, řekněme, rasismus jako každý jiný. Tomu je třeba čelit už proto, že výsledkem bude zpětná vlna, která nejen ohrožuje Židy, ale ta ohrožuje rozum v Evropě. Protože to, co předvádějí někteří sionisté a to, co předvádí Netanyahu, to je povzbuzování toho nejtemnějšího v evropských dějách. Navíc nám vidíme na kulturní frontě obrovskou komercionalizaci holokaustu. Co tím chci říct? Chcete vyhrát cenu na filmovém festivalu, chcete vyhrát literární cenu, musíte stvárnit utrpení Židů v druhé světové válce. Ne, že by nebylo, ale jiní také trpěli. Ta válka nebyla jenom o židovské otázce. Stejný záměr zničit slovanstvo. Samozřejmě. Takže tahle ta komercionalizace, která souvisí s schováním některých intelektuálů, to utrpení, v podstatě to utrpení devastuje. To je nepřípustný z hlediska humanismu. A znova opakuju, ať je sionismus sebehorší, ať se chová Izrael sebehůř, tak žádný levicový intelektuál nemůže propadnout antisemitismu. On byl nic jiného tak kvůli tomu, že Ježíš a Marx byli Židé. Ale nejen proto, protože je to nepřijatelný, protože to rasismus je v principu nepřijatelný. Ať je to rusofobie, amerikanofobie, žilofobie, nebo sinofobie, iracionalismus postavený na etnickém principu je prostě pro humanistu nepřijatelný. Na druhou stranu, Poláci jsou v Evropě snad jedni z nejvíc katolických států, na rozdíl od Čechů, o kterých prohlásil předešlý papež Benedikt XVI, že Češi jsou nejateističtější národ na světě, v Evropě. V Evropě, Číňané jsou nejateističtější. Ne, ale v Evropě. Jsme, no. A Poláci patří k těm nejvíc věřícím. A samozřejmě Poláci nemají rádi Židy. Oni jsou v podstatě trošku antisemitičtí, protože v jejich historii se provádělo nejvíc
protižidovských pogromů. Tak ono to... Jestli zase, to nesouvisí ten... Pozor, zase, tohle to má svoje vlastní dějiny. Když se podíváš na, řekněme, od 13. do 16. století na Evropu, tak na západě najdeš několik velkých masových pogromů protižidovských. Morová rána, křížové pochody a tak dále, za všechno mohli žít. Takže kam utíkali? Utíkali do středovýchodní Evropy. Utíkali do oblasti od Polska po dnešní Ukrajinu, když to tak řeknu. Že? Takže ty jsi měl tady mnohem víc Židů v Polsku, než v dnešním Polsku. Že? Řeč pospolité si měl, židovskou populaci milion lidí. Praha byla v 16. století pokládána za hlavní město židovské kultury. Ano, že? Ano. Protože oni utíkali před násilím a tady ta oblast pro ně byla otevřená. Jenže přichází vám 19. století a ten pohled na Žida se měnil. Už tu nebylo jenom to ukřižovalo nám Ježíška, že jo, to znamená ten náboženský antisemitismus, ale přibýval ti sociální, protože Žid ve středověku směl třeba spekulovat s penězma, provádět lichvu, což křesťan nesměl, katolík, že jo, nesměl. Takže kde byly peníze? Tam byly u Žida. Tak jako byli kdysi u templářů, templáře taky upálili, že? Aby se nemusel francouzské král půjčovat, aby si to mohl vzít. A nemusel splácet dluhy. To je taková nekřesťanská hloupost. Takže stejným způsobem jako k templářům se začali chovat k Židům a navíc se objevilo to, co pronásleduje nás do dneška, to je rasové teorie. Takže ti k tomu náboženskému ti přibyly dva další motivy, které najednou začaly fungovat ve středovýchodní Evropě jako zdroj antisemitismu, kde i třeba ten sociální protest byl částečně oprávněný, říkám částečně proto, že ne každý Žid byl lichvář, jo? To byli i dělníci, Židé intelektuáli. Ale prostě ten obraz Shakespeareovského Žida, tak ten se stal masovým, tak jako se cikánský ban stal masovým obrazem. Tak mám tady SMS-ku se třemi dotazy. No. Krásný večer, pánové, mohu položit otázky na aktuální témata? Pokud ano, tak zde jsou. Za prvé, je možné, že na pádu vlády Nečase se skrytě podepsala i skutečnost, že přibližně 3 měsíce před pádem zahájil jednání s Medvěděvem o případné dostavbě Temelína Ruskem. Tak tohle zase obecně traduje, není to prokázané, není to ani vyvrácené. Možné to samozřejmě je, jak jste si jistě všimli, současný premiér taky vyjednává o možnosti Westinghouse a rozhodně mu to nepoškodí na západě tu pozici. Ale to se stalo na základě toho televizního nebo veřejného vyprohlášení Nečase, který prohlásil, že oproti Westinghouse má to rusko-české konzorcium mnohem lepší podmínky. Za prvé, za druhý, tam ta technologie je ruská a za třetí mají mnohem lepší offsetový program. Souhlasím, jo, ale to, že zatímhle následovala razie v kancelářích, neznamená, že to byl vztah příčiny a účinku. To, že to následovalo poté, je pravda, ale ten vztah příčiny a důsledku to prokázan není. A vyloučený taky ne. Přesně tak. Ale nebudeme přece podsouvat našim státním zástupcům, že by takhle lacino prodávali české zájmy. Tak druhý dotaz. V týdnu jsem spíše náhodou dohledal v archivu České televize ze dne 30.9.2014 rozhovor s Judith Wally Baker, přítelkyní a milenkou Lee Harvey Oswalda, kdy uvedla, že nikdy nebyl agent Sovětského svazu a kdy 37 hodin před událostí v Dallasu jí řekl, že pronikl do spiknutí ze strany generálu CIA mafie, kdy chce v Dallasu JFK varovat. Otázka. Četl pan Krejčí zprávu Warrenovy komise? Uvažuje o možnosti, že by ji ze svého pohledu podrobil analýze?
já bych byl línej něco tak dlouhýho číst a nikdo ji nečetl, protože je zavřená v trezoru. Byly vypuštěny jenom části. Části. Ale tam nejdůležitější pasmo podle mě bylo to, že v podstatě tam bylo stříleno ze dvou stran. A byly tam i svědecké výpovědi. Já myslím, že kolem vraždy Kennedyho už je rozehráno tolik her, ano, že rozklíčová fera je jenom hru a kde je skrytá pravda a kde je zneužitá pravda, to se nám bohužel asi už nepodaří. Dokonce jsem viděl záznam toho atentátu a tam někdo tvrdil, ale bylo to ze Spojených států, jo, tenhle ten spot, že ho měla zastřelit malou pistoli, kterou měla sama Jacqueline, jak se tam není nakláněla. To jsou šílené teorie. To jsou teorie, které... Zase platí, že qui bono, že by to vyhovovalo KGB a smrt Kennedyho, to sami nechci říct. Ne, to vyhovovalo CIA, protože začal tisknout, on chtěl zrušit FED. A začal tisknout červené dolarovky a natisknul jich za 3,5 miliardy. Ano, tohle je jedna z velkých, který a nebyl by jediným americkým prezidentem, který doplatil na to. Nixon. Ne, ale nahrádky s tím s Fedem. Ale to Nixon na to stříbrný dolar, zlatý dolar. Na to se umírá v Americe. No. Takže, třetí otázka. Omluva, že je osobní, přesto, že jsem fanoušek pana Krejčího, nebo možná právě proto. Jaká byla role pana Krejčího v STB a co bych této skutečnosti mohl říci? Děkuji za případné odpovědi. Jak vám, pane Kapale, tak vám, pane Krejčí, děkuji obecně za vaši odvahu a konkrétně za dnešní pořad. Odmítl jsem rande a zůstat doma, abych mohl naslouchat při mém přenosu Jiří Neuberg. To vám děkujeme. Děkujem za věrnost. Vážený kolego, jestliže někdo zpracoval s nějakou tajnou společností typu zpravodajské služby, tak má povinnost říkat, že nepracoval. Takže jsou dvě možné odpovědi. Když nepracoval, tak řekne ne, a když pracoval, tak řekne ne. A vy si můžete vybrat, který nechcete slyšet. A jsou samozřejmě lidé, kteří na přísahu zpronevěří se a hlásí se k tomu, co, k čemu by se hlásit neměli. Já myslím, že o mě toho bylo napsáno tolik, že a znova teď se chystají paměti nejrůznějších lidí, kde to bude velmi pestře popsáno. Já se k tomu nechci vyjadřovat, protože jedno z těch ne je povinnost, druhé je pravda. No. Jinak já jenom řeknu jednu věc. Viděl jsem si to úplně náhodou. Nebýt agentů STB, kteří pracovali na ekonomické bázi, tak jsme měli později barevnou televizi. No. Takhle, ale to já neadoruju nebo neomlouvám, ale i to byla práce. Tak kdo znal situaci, a na to se kolega asi ptá, a situaci v silových složkách před 17. listopadem, tak ví, že za prvé to nebyli lidi, kteří by mlátili při výslechu nebo měli povinnost mlátit při výslechu. 50. leta byla dávno pryč. A to, za druhé, střídali se generace. To znamená, nastupovala generace důstojníků, kteří přišli do sboru po 21. srpnu. Za třetí, byli to lidé, kteří měli podstatně víc informací, než normálně se dostávalo do pohybu a povětšině to byli inteligentnější lidi než v politice. To tak ve zpravodajských službách bývá. Věděli, že ten průšvih je na snadě. Když je společnost v krizi, tak jsou v krizi i zpravodajské služby armáda, to znamená, vytvářejí se tam skupiny různých zájmů. A jsou za zájem konfliktu a dělají akce, o kterých ty druhé skupiny další nevědí. Že? Takže i to je podmínkou některých úspěchů nejrůznějších revolucí i kontrarevolucí. Tak já jsem, na mě byli nasazení tajní policisté STB, protože prováděli takzvané, to co se udělal později, že jo? Otevřené sledování.
je buď skryté, nebo otevřené. Takže oni za mnou určitý čas jezdili autem, ať jsem šel, kam jsem šel, do zaměstnání, kam jsem šel, všude za mnou jela černá vola se dvěma, někdy i třema chlapama. To je pravda. Potom, když mě odvezli do Bartolomějský, tak tam byli lidi v civilu, armátili mě, teda, já jsem dostal přes držku, a jestli to byli policajti, kriminalisti nebo estebáci, já nevím. Pro mě to byli všechno estebáci. Jo, protože nebyli v uniformě. Takže já jsem to vůbec nějak nerozlišoval. Ale když jsem potom viděl materiály po tom 90. roce a já jsem byl na nižší úrovni v té komisi za občanské fórum, co jsme hodnotili ty místní policajty a tak dále, tak já jsem s hrůzou zjistil, že tam byl jeden náčelník jednoho místního oddělení a že když mě tam chtěli zavřít kvůli tomu, že jsem tam vyvěsil vítězné armády, vlajky všechny, jo, 9. května tehdy, tak on jim říkal, vyvolové, co tam blbne, tedy on má pravdu. Tak to byl náčelník toho místního oddělení, jo. Takže ono to je všechno všelijaké. Jeho jednotlivcích to bylo. Potom už to bylo o jednotlivcích, kdo jaký měl charakter, kdo jakou měl odvahu. A to platí nejen o STB, to platí o komunistické straně, o státní aparát. A platí to dneska. Ale platí to i současné BIS. Jenom malá maličkost. BIS má v dnešní době dvojnásobný počet tajných agentů. To nevím. A dokonce měli na svých stránkách ministerstvo vnitra nábor. No, ale hele, každý stát potřebuje zpravodajskou službu. To je jako myslet si, že nepotřebuje předpisy pro dopravu. Jo. To je poslední dotaz. Dobrý den, válku v USA chce malá skupinka neokonů. Globální finanční mafie na tom zájem nemá, neboť si nechce nechat zničit systém a majetky. Co ty na to, ptá se pan Jiří. No, kdo má zájem na válce? Na válce má zájem ten, kdo nemá rozum a má z toho zisk. No, tak to samozřejmě je pravda. A že jsou i finanční skupiny, které mají zisk z vojenského průmyslového komplexu a mají málo rozumu. To říkal Kissinger, když kritizoval. Vy marxisti pořád mluvíte o tom, že u nás vládnou kapitalisti. Dají nám spoustu a jsou hrozně hloupí na to, aby mohli vládnout. Bohužel to ale se mýlil, protože oni můžou vládnout. To znamená, že ta politika bývá i hloupá občas. Mnoho politiků je hloupých, když tak mluví. Vážení přátelé, máme po 21. hodině náš dnešní pořad s profesorem Oskarem Krejčím končí. Jsem rád, že se vám líbilo, že jste to poslouchali v takovém počtu i při páteční večeru. A já vám mohu slíbit, že zase za nějaký čas si pana profesora pozvu a budeme řešit nějaké globální politické téma, které se nám tady zase za čas vyvrbí. Oskare, díky, že jsi si nás udělal čas. Já se s vámi taky loučím a pustíme si nějakou písničku, takovou nějakou, ale pustíme si Hospůdku, už se mi to neslyšel. Kabeta, dobrou noc.